Pane, ano? Zde. Připraven. Připraven. Ano? Už stavíme. Hotovo, pane. Ano? Nevypadá moc přátelsky. Zastřelen. Provedu přesun, pane. Mé vojenské schopnosti se zlepšily. Zvítězíme. Připraven. Když myslíte, připraven. Pane? Připraven. Ano? Okay. Zkus tohle. Nedá se nic dělat, je to nepřítel. Připraven. Zajatce neberem. Zajatce neberem. Mé vojenské dovednosti se zvýšily. Ano? Ano? Když myslíte, pane? Natrhnu jim prdel. Není na naší straně. Nevypadá moc přátelsky. Ano? Ano? Pustte mě na ně! To je tvůj konec. Ano? Našel jsem ropu. Možná bychom měli inovo... OK. Hotovo, pane. Ano? Dám se do toho. Ano?